Tehdy jsem zahlédl, ty jsi to vidět nemoh, jak nad zemí se vznáší Amor s lukem. Zamíří přesně na studenou lunu, tu vestálku, co trůní na západě, a zprutka potom vystřelí svůj šíp, jak chtěl by proklát na 100 000 srdcí. V obětí panenské a cudné luny ta žhavá střela ztratila svůj žár, královská pana přešla po nebi v poklidné bezúhonné meditaci. Já jsem však viděl Amorův šíp padnout na jeden sněhobílý květ a ten, zasažen láskou, celý znachověl. Dívky mu říkají violka lásky. Ten květ mi přines, bylina je to, kterou znáš. Jeho trest, když navíčka ukápne spáči, ženě nebo muži, pak se ten člověk k smrti zamiluje a do prvního tvora jehož spatří. Ten květ mi utrhni a honem přines. Jak budu mít tu šťávu, počkám, až Titánie bude spát a nakapují do očí tu trest. Za prvním tvorem, kterého pak spatří, ať je to medvěd, lev, či vlk, či bík, všetečná opička, či opičák jako hrom, ať potom běhá s duší plnou lásky. Dřív než jí zbavím toho prokletí, což učiním zas jinou bylinou, bude mi muset vydat toho chlapce. Někdo se mi jde. Jsem neviditelný. Rád poslechnu si, o čem bude řeč.